to ví, že má trošku tendenci, protože ta vrtule je velká, ten reakční moment je tam obrovský, jo. Ale tím, že je dřevěná, tak zase ten gyroskopický moment není tak velký. Takže musím říct, že s tou dřevěnou je to naprosto klidný. A hlavně jako podívejte, je tam dřevěná vrtule a ten motor s tím chodí naprosto v pohodě. Vidíš, že se s tím dá zvládnout i poměrně rovný start. Miroslave, nemohl by si mi uhnout? Co? Musíš Vodelova přibližovat. No nemohl by si uhnout? Jsem daleko od tebe. To se jenom myslíš. Určitě na přistání a na start ne. Paráda. Ale jak je pomalá. Na to, že jsem začátkem května si nadával, že jsem si to Včko nechal, jak jsem ho nemohl se řídit, tak teďkon je lepší než ten jednoválec. Zvukově je lepší než ten jednoválec. Vypadá to pěkně ve skutku. Tak to ono vypadalo hodně s tou Gemini, ale prostě motoricky je to teďkon o něčem úplně jiném. No to je paráda. No, ani tak ne výkonově, jako spíš právě tou možností té regulace a toho volnoběhu. Protože u té Gemini tam prostě nešel nízký volnoběh. To je na pár otáčkách, veď? No jasně, to je na dolní třetině tohle. Tohle je zvýšený volnoběh v podstatě. Tak ono, zase upřímně řečeno, 5,5 kg je 5,5 kg, jo, při té ploše, která tam je. Ale je fakt, že na Newporta to lítá prostě jako velice dobře. A nezhasne, že ne? Ne. Hlavně i to padání je strašně pomaloučí, jo. Z toho zvratu, nebo z toho souvratu. Tak ty říkáš, dát tam to žebro, co vy máte prostě. Já bych to nic jiného nedával. To tenký bych tam s tím tenkým to nebude mít tyhle. Máme žebro i na spodek. Jasně? Já mám kompletně napravování. Já tady to komplet, občas době odhaduju dostat, takže bych to odpustil.